Na. Děcka, tak co hotel? Těšíte se na hotel? Co? Těšíte se na hotel? Jo. Ani nevíš jak, vole. Bereš si stan nebo spacák? No beru si s sebou, já spím na balkoně. Dokonce i Češi tady jedni jsou a Slováci. Koťátka, tak co? Těšíte se na hotel? Ne, hele, my jsme zvyklí srát venku, vole, u silnice, mejce, vole, barelem, Ty jsi zvyklý spát srát. ve stanu, vole, spocenej, smradlavý. Prosím tě, tu karimatku a ten stan židličky bereme sebou? Jo, rozhodně. Ale mám si dají ledničku? Ba dokonce jsme mysleli, že si sebou vezmeme ručník, co kdyby tam náhodou nebyl. Přesně tak. Hujerovic na tripůl. Čauec, my si dáváme pivo, půjdeme na jídlo, jsme v Sarajevu teďka, v Bosně, včera jsme spali v Srbsku v jakýmsi kempu hnedka u Bělehradu. Takovýhle máme výhled z hotelu, zajeli jsme si poprvé hotel, teda ať se trošku dáme dokupy a zajdeme se pojít do místního města a pokračujeme zítra směr nějaký ten národní park tady a na Plitvický jezera do Chorvatska a postupně dom, takže jak středa, čtvrtek doma. Už čekáme, jak nám to donese. Dáme si voďára, takový uličky tady, jenom trhy. A pak pokračujeme někam na jídlo a na hotel. Máme poprvé hotel. Já jsem ještě dneska. Takový bude asi finále, ono se mělo hrát někdy tenhle týden. Opa, zase jenom tady, když krábnutý, to je baný kamín. Sice chytnu hnedka nový. Trošku porohlej strop. Bývalý hotel sarajevský, stavěný pro olympiádu, ale hotel vytáha si nejezdí. Já se dívám. Ne, dole žijou takový ty lidi, víš? Bubáci. A mohlo to být hezky, když to bylo hotový, že? Mohlo. Akorát podle mě to dělali jako betonovou stavbu bez omítek. Ne, vevnitř byly omítky, koukej na to, jsou tady napatlaný. Jo. Tak co nejde? To nejde. To je zahradní. Kde dělat ten bazén. Tady budeme spát dneska. Můžete si vybrat další apartmán, který chcete. Všechny jsou volný, ptal jsem se dole na recepci. Byl by nějaký bez sutí? Jo, dostaneš kýbla, můžeš si ji vynosit.
nahoru. Naše kolem jsou štěstí. Vypadá to jako nádherně. A tam je druhá budova naproti. Jo, ta je rozstřílená. Strojovna pro výtahy. Alpenkreuz. CTB, B plus H, to byla Babča a Míša. A vole mini zahrádka prostě. Tady se čilovalo, tady by byla vodnice, co? To jo. Druhý den odsaď dobře vidět. Jo. Ty, z něho to dost dutě, Míšo. Ten zeskok. Jo, není to tady moc. Úplně na to radši neskač, brácho. Už je strom naprostřed střechy. Jo, jdem se podívat do podzemních garáží. Vjezd do podzemní garáže. A vypadá to úplně jako lákavě na prohlídku. To jsou i rybičky. No, Jsou čiplí. oni tady mají jako Jo, oni jsou v tuningu, víš, oni jsou čiplí. Víš, a no, prosím. Já vím, že oni to mají v rámci hry, ale to je jak u nás doma. Hej, ale všimli jste si, že třeba ta paní, co tam má toho malinkýho pejska, Čuči. se bojí, že ho pokoušou, ale přitom tyhle psy jsou víc socializovaní než ten její. Jo, no. Protože jako... Mají v piči, totál, mám v piči z něj, brácho, vždycky. Čumí na ně 5 turistů a oni jsou úplně v čilu. Hnedka vyrážíme, hnedka vyrážíme. Hej, a nebo máme brutální stoupání.
me open, I keep bleeding, I keep bleeding love. I keep bleeding, I keep bleeding love. Víš, jakože... Jenom mi tam zavazí to pick-upo. Ani čelky jsou na nabíječce. Tak to tam nevisí, víš, ale tohle Že jsem kopat do toho, tak ho... Hej, my jsme tu zeleninu regulárně sežrali. Tady máš, Peťo. Je malinká ta bacha na ní. Ona je. Ale je to Jo, když super, tak tady že jsou vlastně toustíky. mám to Ale vždycky na je to klíčích lepší, a jak to. obyčejný. Jako ještě tady chleba je. A to jo. Minus. Tam plus. Tam plus. Dej tomu chvíli. Takový neochotný start. Tak to roztáhneme, ano, máme. To je rovnou nahoru. Pojď, to už chytne. Nakopni ho. Ale nakopni ho, já mu přidám otáčky. To je mucho spicy hot chili pepper, ale tohle je lepší. Tamhle za tím stromečkem čurá Sašenka. Sušenka. Zamávej!
alaikum, Balkán. Okay, let's go. Down, down. Vypadá zajímavě. Jo, to jsou nějaký placky pod tím. No jasný. Mucho spicy. S Bohem! No, dívej se, spodní ten. Spodní proud. Tomu zamávej aspoň. Ona chce opustit tebe, ale nic. Nebude lepší to odtrhnout už. Já ji nenechám. Vidíš, už se nespojila. Ale mám tam chemopil, nemám tyto sloky. Já si tu slepím obou stran. Prvně to usuš. Do moře, nebo to vždycky je jaký, když je skok do bazénu. Já myslím, že tam je to hodí půlku. Já taky, musíš vejžít. A mě se nepouštěj, dokud nebudeš nad vodou. Jo, no, to je dobrý plán.
Jak se furt drží. Tak pojď. Beťo, zapomněl si sundat triko. Skoku do vody. Náš šampion skoku do vody jde na věc. Raz. A! Máš boty? No, museli jsme se podívat do Škodovky. Saška to točí ze zadu, ty ze předu, to bude ty vole odjezd. Je nasadil brýle, to už je jasný odjezd.
Míšo, sice tady nejseš a Jack došel, tak my jsme to vyřešili dneska takhle. Jack jede dál. A zdraví, na tebe. Tak brouček to dokázal. A jsme 4265 km. Už pomalu vyklízím. Bylo to náročný, ale nádherný. No, auto vypadá docela fresh. Nějaký šrámy utrpělo a bylo statečně. Až teda trošku prachu ještě tam přibylo. Přežili. Jo, děcka doma je doma. Dobrou.